Krásný sobotní podvečer, milé dámy, vážení pánové, domácí a i přespolní. Dovolte mi, abych vás jménem obce Dolní Bojanovice, mužského sboru Vox Vini a cymbálové muziky Grajcar, kteří slaví svá výročí, srdečně přivítal na předhodovém večeru u cymbálu. O tom, kdo tady a co vlastně bude slavit, se postupně dozvíme v průběhu večera. Dříve než dáme slovo opět cymbálové muzice a zpěvákům, tak mám tady jedno oznámení. Stárky prosá, abyste neloupali jádra na zem. Nestihli by to do zajtřeška pozametat, takže prosím vás, doma jádra, nechte si to až na zajtra. Pak už se to prý stíhá. A v tuto chvíli bych ještě pozval na pódium jednu osobu, která je v naší obci téměř stálicí všech folklorních událostí a se kterou vás budeme večerem provázet. Dámy a pánové, přivítejme paní Jarmilku Šulákovou. Už já vás všech velice moc zdravím a děkuji za pozvání. Jsem velice ráda, že jsem mohla zase zavítat do Dolních Bojanovic. A v čem už to nebudu zdržovat a dáme prostor muzikantům, protože muzikanti, hrajte! Thank you.
Shit!